je u tebe fout, je není to u tebe pitě. Žádný pálení ve vaně, tohle je úplný jde. Tohle jsou narvaný ulice, bordela, hromady smetí. Nevíš o lepším místě, kde bys si mohli radit. Děti tu dělají úplně šílený věci, nejenže nemají boty, některý prsty a zuby, některý pracují v noci, nimi i chodí do školy. Ale každý se usmívá a vypadá šťastný. Zelené malej kůžová, ty kodá, kdá, byl jsem banda, donu banda, drá. Byl jsem přesně zjiře, na něj ho jsem čeká, když se šažel na zadatě, nebo se dočeká. Jsme přesně tam, kde je i je to třeba. Zvětej se mě na to, proč zrovna bádla. Už mě to neba. Vyměníš za dobrý pocit, blbej bír, vyměníš za dobrý pocit, blbej bír, vyměníš za dobrý pocit, blbej bír, vyměníš za dobrý pocit. Já to třeba dneska, dámy a pánové. OK? Podpořte tuhle tu akci. My to nemůžeme dát bez nepůjky. Tyhle věci se nedělou jen tak, OK? Teda padáme, my teda myslíme. My se poděkujeme, pochloníme, protože jste byli úplně bombový, nás mohli bychom se flipat. Popičí úplně, pardon. Dohromady, jak byste se poklonili jako nějaké jako yes. Synchronizovaně. Není problém. Synchronizovaně. 3, 2, 1. Tak jdem tamhle do té knajpy, kafe na půl cesty. A tam něco vymyslíme. Tak to myslíš se všema, že bychom si do té knajpy a tam něco vymysleli. To spadne, to nejde, to jsem nedomyslel, ale my nemůžeme už vymyslet, co mám dělat? Ale jsme tady s váma rádi, stejně jako... Ještě bychom mohli na promotér a žvát. Dělej si, co chceš, říkej si, co chceš, mysli si, co chci. Díky moc! Díky moc, Bioskvot! Ahojde! Pojdu. Nemůžem, musíme končit přesně v 10 a... Ještě nás čeká fire show, která bude probíhat tady pod pódiem a už jsme trošičku ve skluzu, takže za první bych vás poprosil, jestli byste tady mohli udělat pod pódiem trošičku místa, protože bude probíhat fire show za chviličku a pak samozřejmě party bude pokračovat dál v kaféčku. Díky moc.